Co byste potřeboval? A jednu zelenou. No, jestli chcete, můžu vám ho vyčarovat. Tak jo. Tak jo. Tak. Čáry máme jedno bueno. Tady je. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Vánoční oslavu nemůžete jít, pokud nám neukážete to, co máte v košíku. Dobře. Mám tam úžasné lentilky. Vánoční balení. Je to vhodné i pro děti asi tak od 3 let. Jsou to barevné bombony a v tom je čokoláda. Dáte si taky? Jo. Tak ale nejdřív mi tam puste. Dobrý den, paní zahradnice. Dobrý den, holčičky. Co pak máte v tom košíku? Kinder čokoládu. Výtečná čokoláda s mléčným krémem. Tak to je výtečná svačinka jen pro nás. Kinder čokoláda. Výtečná svačinka i pro mě. To je zima. Měla jsem zůstat doma. A to je listopad. Tak aspoň si dám svoji marvotku. Je to tyčinka s mléčnou jemnou čokoládou, s kokosem a s hezkým obrázkem na obalu. Tak snad se taky někdy podívám do toho hezkého obrázku nebo do toho ráje. Čokoláda s výbornou kávovou náplní. Je hodná pro děti i dospělé. Dobrý neodohad. Dáme si ji všichni spolu? Ano. Ano. Thank you.